Italská káva, terminus technicus, pojem, který zná celý svět. Ale není kafe jako kafe. Řeknete-li u italského baru, v italské kavárně slovíčko kafe, dostanete malinkatý hrníček, kde kávy bude tak na dva loky. Budete-li chtít kávu, které je o něco více, použijete kouzelné slovíčko kafe lungo, neboli dlouhé, a pokud si to budete chtít ještě trošku vyšperkovat, řekněte si kafe lungo macchiato, kdy vám do té kávy přidají ještě trošku kapučínové mléčné pěny a je to to nejlepší, co můžete v Itálii dostat. Cena za euro je cena, tak říkajíc, po italsku. Nastojato u barového pultu. Pokud si s kávičkou budete chtít v klidu posedět, počítejte s tím, že u stolečku vás ta káva může přijít klidně i pětkrát dráž, než je to na barovém pultu. Jedno z opravdu autentických míst, na které můžete narazit v Římě, je Campo dei Fiori se svojí každodenní tržnicí, která funguje od rána zhruba tak do 15. hodiny. A tady mezi stánky můžete objevit jednu vyloženou specialitu, a to je koření. Tohle je jediný stánek, kde si můžete čerstvé koření nakoupit podle libosti s jednou specialitou, která se nazývá Pizza Napoli. Je to směs koření s oregánem a pálivou kalabrijskou papričkou. Směs, která se hodí úplně do všeho. Krom krému na dorty, tam to opravdu nesedí, ale jinak je to univerzální a vynikající směs z čistých bylinek vypěstovaných právě v Itálii. Jednou z typických laskomin gastronomie Itálie je záležitost, kterou přivezl Marco Polo z daleké Číny. Samozřejmě mražený krém neboli zmrzlina. V Římě najdete zmrzlinárn obrovskou spoustu, ale mezi nimi jsou některé perličky, jako třeba u Panteonu zmrzlinárna, kde dostanete 120 druhů zmrzliny. Ovšem úžasnou záležitostí je zmrzlinárna Rodina. Zmrzlinárna Quinto nedaleko náměstí Navona. Je to firma, která byla založena v roce 1915 a funguje dodnes už několikáté pokolení. Jejich speciality, jako je zázvorová zmrzlina nebo zmrzlina s mascarpone s lehkými ořechy, patří opravdu mezi špičky italské gastronomie. Tak až přijedete někdy do Říma, s námi na zmrzlinu, do zmrzlinárny Quinto. Já si jdu přidat.